Epizoda 2. Musíme utéct těm holkám, co nás pronásledují. On to drží, kámo. Můžeš! Dělej, ver to! Máme. Oni půjdou druhou, si myslím. Les. Jdou, dej mi to! Ber nahoru. Pojď, les! Tam jsou. Musíme jim zdrohnout. Kurva. Ne, ty to budeš přelízat. Podrž mi kamku. Hele, dělej. Ty vole, tady něco spadlo. Dej to tam. Vylez, to dáš. Vem to. Pojď. Les. Podržte mi kamku, počkejte před záchodem. My se tam zatím prohlédnout. Jestli tady jsou borky. Tak lidi jsem u kamery já. Tady s Nikem. Takže budem tady chvilku se koukat po holkách, jestli to nejsou. Ty budeš tam, já půjdu tady. Když tak zdrháme, jo? Tady. Jdem přes záchod. Tady. Ahoj! Kde je jiný místo? Borky! Přes gol! Jak přes gol? Držte někdo kamku, držte jí! Držte jí! Drž tu kamku! Drží! Pojď, rychle! Tam někde! Přelízáme! Snad nemůžem! Borky odešly. Posledních 30 sekund. Kde jsou? Už jenom pár sekund, jo? Za chvíli to bude končit to video.